Čus, takhle to vypadá, když si s kamarádem dáváte závody v lese, tří kanálem, a zaletíte do totálních sraček, kamarád se vám ještě vysměje. Úplně v píči. A to byla teda stará Rosetta, takže mě to ani tolik nesere. Já mám náhradní. Prostě totálně. Úplně totálně v píči. Úplně. Já mě sere, že jsem do toho dal nový ložiska, že se to takhle vysralo. Úplně. Tadyhle. Úplně. Do sraček. A to už tou mám umytý. Ale musím to ještě jednou, protože je to totálně zajebaný. A nejhorší je, že musím znova naladit zapalování, protože se hlo, jak to dostalo pecku, se tam narvalo. To nešlo roztlačit nic, to se netočilo. Jsem na cestě ještě zpravoval a jak jsem jel, tak tam nalítalo ještě taky. Tyhle. To je v piči. Čím to je ten dobrý tachometr a klaxon, úplně luxus. A je tří kanál, zatím udělaný provizorně na normální karbec od Fichtla, ale později tam přijde Delorto, klasika. Úplně to, úplně v piči. A to jsem ho dneska ještě zavařil. Jsem měl od kámoše, od jednoho, drtím ho na trojku 70, a jenu, dal jsem si málem na držku. Normálně se mi hryznul. Jsem 10 minut počkal. Dotlačil jsem ho ke kopci, kde jsem mu hned narval za 3, aby se schladil. Jsem ho rozjel nad kopcem, že jo. Chcipnul jsem motor a slítnul jsem dolů kopcem, aby se schladil zmrt. Já měl jsem nádhernou koncovku od Concoru. Ale ta mi upadla. Jsem musel vyrobit profesionálně jinou. Slabostěnou trubku a pár podložek. To je piči. Z plný nádrže. Tam je. Půlka, čtvrtka. To je. Čtvrtka, no. Píča jedna. Jsou ještě originální řiditka. Kromě přepinače. A rychlopalu. Ten se musel dát jiný. Třebu rychlopal, ne ten, co vede lankovém nic, ten je na hovno. To je... piči. Tak zatím čups.